Čau čau, vítám vás u dalšího dílu ze hry Assassin's Creed 3. Máme tady zničit ty náklady. A už se blížíme k tomu, že budeme vyhazovat čajíček z lodí. Teda z jedné lodi, ne, ze dvou, jo, ze dvou. Jo, taky to, jak se to jmenuje, bostonský pití čaje, jo, jsme se učili v dějepise. Super, jo. No. Hele, co já. Je. A nic se extra, takže ne, nepískej. Dobře. Super. Kde jsou ti... Takový ti, jak se jmenuje, strážníci. Tady ne? Tak to je dobře. Tady jsou, jasně. Ne, nevšimej si mě. Ty si z něj prostě nemohl přestat všímat, co? Umřeš, říkám ti, že umřeš, takže mi věř, laskavě, jo? Věř mi, že umřeš, ty taky umřeš. Ne, ty až potom umře. Tak co, kdo umře jako první? No, vyberte si. Tak co, kdo chce umřít? Ty chceš umřít jako první, dobře. No, tak ho zabij, ne? Kdo chce umřít, tak mu to dopřej. No, tak tohle taky zabije, dobře. Bohužel už nebudeš první, no. Super. Tak, že budeme senka. A... Piv. Ho, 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 ho. Super. Hej, zdar. No, co, ne. Ne, počkej. E jako... Nevím co. A jo, to jsou do lidičky, no. To je jedno. Použijte sudy střelným, se střelným prachem k tomu, abyste zničili tady toto a tamto. O, haha, hustý co. Počkej, tady tyhle R-ko nabít. Bych se pak docela špatně střílel, myslím, kdybych nenabil. Nevšímejte si mě. Ach jo. No vylez. No tak. Zabiješ se. Ne? Tak nezabiješ. Ať tě zabiju, zabiju tě, zabiju tě. Tak to bolelo, to mě bolelo jako fakt hodně mě to bolelo. No tak hezky mě jako takhle bubnul přes to jako jsem si nechat. Umři, umři. No, vidíš, že ti to jde. Co, tady ještě někdo je? Dobrý. A sudy, sudy jsou tady. No, tak to třeba zvedneme, ne, mohli bysme jako, no. Kutululu. Nemíř sebrat. Ne, počkej, tady to dáme takhle. Ano, tady se mi to líbí. A uděláme tak. A... Bum. No, dobrý. Teď už musíme zničit akorát jedno. Jenže tam jich bude určitě hodně těch strážných, že... No, jistě. To není super. Tak jo. No, koníčka hezkýho. No, ale máme takovou... No, to je jedno. Dokážu na to vylíst? Nedokážu. Počkej. A to mám být takové tak daleko? I když... A to co? Jo. Není jste inkognito, hej. Počkej, ale... Tady jste jak po mě budou pátrat, ne? Nebo ne? To by bylo docela dobrý, kdyby ne, ale... Počkej. No, běž, nechoď sem. Teď má šance možná. Ale hodilo by se, kdybys uměl chodit rychle. Ne, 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 ne. Proč to házíš jak takovej... Blb. Jej, vylesenka, přestaň mířit, jo.
Tady se mi určitě nikdo nevšimne. Tady jsem prostě úplně nenápadnej. Počkej, mám to dát. Slez. Tak jsme si úspěšně slezli. Hehe, spadneš. Spadni. Já jsi zlej. Jasně, dělejte. Ne, slez. Počkej, já vlastně jsem kam musím jenom střelit, jo? Bum. A my to používají, co? Hledejte, jasně. Hledejte, prostě něco najděte, no. Mám je zabít? Hop. Haha. Co mi k tomu řekneš, Borče? No, co mi k tomu řekneš? Mluv. Mluv. Se stýjí asi. Hop. Hop. To bylo dobrý. No. A hop. Teď nevím, proč jsem skočil jenom tak, jo. Hop. Dobrý, hele, kolečko, na který neumím vyskočit a je tady menší než já. Oh, už jsem na něj vyskočil, haha. Hustý. Tak to je super. Teď mám mít tam 130 metrů daleko. To je o 130 metrů dál, než bych chtěl. Hele. No řeš, neflákej se. No takže jsme tam ním zničili to, jo, věcičky. Který pašujou a to se prostě nedělá. Prostě ty pašereky, a zničte jejich zboží. No moc mě nechce. Vyzkoušíme svůj inkognito, jo. No tak běž. Dá, Borče. A jo, ty jsi zlej. Tak to se mi nelíbí, jsi zlej. Jsi zlej, ti říkám. Zlej seš. Umři. Tak hele, už je štveš. Kopni ho, ne. Tak to spokně, pokazil jsi to. Pokazil jsi, no, umřel jsi, haha. Jsi ti to líbí, blbečku. 8. Patrony 3. Teď budeme mít asi trošku větší známost, ale já chci bojovat těma čepelama, že jo? Jako jedním bojuju s čepelama, najednou bojuju rukama. A už můžu bojovat normálně. Umřeš. No, jsem ti to říkal. Počkej, to je jako... To je pokřeč někde jinde, nebo co? Tebe jako co mám udělat? Já bych řekl, že mám zabít. Tak to uděláme. Spokojení? Asasiní? Ne? Tak ne. Nemusí být určitě spokojení, že jo? Tak, jo, jsem inkognito, to je super. Počkejte. OK, jsem zpátky. Tady jsou další vojáci, teď se mi nechce zase využívat mý super inkognito. Hele, kočička. No, to je super. Nechci dostihnout pašeráky a zničit jejich zboží. Teda pokud nemusím. Ale já musím, co? Ale já bych to nerad dělal tady v místě, kde je tak asi tak 40 hlídek, jako. Já bych prostě nejradši prostě přišel hezky a pak prostě udělal boom. Jo? Prostě je takhle v pohodě. Kdo o ničem neví, já jsem nenápadnej úplně. No, tak co? Dobrý, no. Super. Tak OK, tohle bude asi takový trošku kratší díl, ale dodělali jsme misi, ale můžu udělat něco kravičce. U.
Udělej bu. Udělejte bu. Jaký strčil ruku úplně. Víte kam? Tam je tam šahá na hýždě a... No nic, tak abych to trošku prodloužil, tak si tady vyčorujem jednu truhlu, což to mi bude trvat asi tak 5 minut, jo. No, ale já ho zabiju, víte? No, tak dobrý. Vypáčit zámek. No, tak jdem na to. Doleva, ne, teď pohybuju doprava. No, nahoru. Bum, bum, rychle bum, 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 bum. Penízky, penízky. Jo, počkej. Lek proti rýmě. Prošívaná deka, kvalitní nábytek, zajíc na černo. Hrací karty, to se hodí. Sirup na kašel. Paruky. Pochodně, v tomto. Přívěstek s medvědem. A penízky. Jako vy mi chcete říct, že v tomhle se schovával medvěd? Jako, v tomhle prostě byl medvěd. Aha. Jasně, medvěd. Mhm. No nic, já to asi ukončím, takže čau čau.